Milí přátelé, dovolte mi přivítat vás i dnes na Klubu zdraví. Máme 18 hodin 5 minut, takže 5 minut zdvořilosti jsme dodrželi. Kdo nestihl přijít, buď přijde později, nebo se podívá na nahrávku. Jsem rád, že můžeme i dnes strávit podvečer v tom chmurném počasí v teple na dnešní přednášce, která nese název Toxické emoce. A dříve než přivítám našeho hosta, pana Tomáše Kašpara, autora mnoha populárních a dobrých knih o zdraví, o životě, o tom, v čem žijeme, tak bych rád začal i dnes chvilkou moudrosti. Je to náš tradiční začátek Klubu zdraví, kde probíráme různá témata. A jelikož se vždycky bavíme o tom, že zdraví je víc než jenom to, jak se cítíme, tak se snažíme obsáhnout všechny složky toho zdraví. A jak vždycky říkám, připomínám, zdraví máme tělesné, to fyzické, potom máme zdraví duševní, emoce, a o tom bude i dnešní téma, mimo jiné, a pak máme zdraví také duchovní. Přehled nebo náhled na to, co nás přesahuje. Člověk musí řešit otázky života a toho, co ho přesahuje, otázky smrti a s tím spojené věci. A na to potřebujeme taky mít náhled, protože pokud nějaká z těch oblastí, ať už ta duchovní nebo duševní, něco postrádá nebo je nevyrovnaná, tak se to projevuje v tom zdraví fyzickém. A dovolím si i dnes večer přečíst z Bible, z knihy knih, která je velmi tradiční, no, velmi stará, ale velmi moudrá. A dovolím si začít otázkou. Tak, víte, co člověku dokáže na světě nejvíce udělat radost? Možná kdyby vám osobně, co nejvíce dokáže udělat radost. A je to univerzálně platné pravidlo. Zdraví, určitě zdraví, ale něco víc než zdraví. Láska k druhému. Výborně, tomu se míříme. Vztah. Dobrý vztah. Ať už je to kamarádský nebo partnerský, nejkrásnější na světě jsou vztahy. A víte, co je nejhorší na světě? Špatné vztahy. Špatný vztah vám dokáže ze života udělat peklo. A to je všechno o emocích, o tom, co prožíváme. Nejkrásnější na světě jsou vztahy. A nejhorší na světě? Vztahy. Špatné vztahy. Já jsem to zobecnil. Tak to může být. A záleží, jak se na to podíváme. Já bych rád přečetl jeden moudrý verš člověka, který v prvním století našeho letopočtu byl, já bych řekl, evropsky uznávaným člověkem, protože v tehdejší době církev měla v Evropě přes 6 milionů členů. Nebo těch přivrženců. A tato osobnost, která stála v jejím čele, Jakub, napsal ve svém listu následující moudrá slova. On byl velmi praktický člověk, zaměřený na vztahy. A on napsal, pamatujte, moji bratři, každý člověk, ať je rychlý k naslouchání, pomalý k mluvení, pomalý k hněvu. Vždyť lidským hněvem spravedlnost Boží neprosadíš. Každý člověk ať je rychlý k naslouchání, ale pomalý k mluvení a pomalý k hněvu. Vždyť lidským hněvem spravedlnost Boží neprosadíš. Proč je na zemi tolik nepokojů, tolik zla? Hádky, nezhody. Proč zažíváme v práci, tam, kde jsme, stres, napětí, možná až šikanu? Zpravidla to je proto, že prožíváme špatné vztahy. A nemusí to být náma. Možná ten náš nadřízený chce budovat dobré vztahy. Možná okolí. A víte, co je skvělé na vztazích? Jsou nakažlivé. Možná někdo je tvrdý oříšek, tvrdé jádro, ale dobrý vztah dokáže naladit člověka. To, co vám udělá radost? Úsměv člověka. Někdo se na vás usměje a ten den mnohdy je krásnější, nebo minimálně vám je to příjemné, když se člověk usmívá. A tenhle ten citát, který jsme četli, trochu dává radu k tomu, jak prožívat dobré vztahy a tím pádem i dobré emoce. Začíná výzvou. Buďte rychlí k naslouchání. Být rychlý k naslouchání je něco úžasného. Věřím, že máte rádi, když vám druhý člověk naslouchá, protože vy mu říkáte, co cítíte. Víte, v čem je ale problém? Naslouchání nás v životě nikdo neučí. To nás neučí ve škole, to nás až učí sám život, až když, jak se říká tvrdě, padáme na pusu. Ale asi rozumíte, jak to říct tvrději.
A přitom je to tak důležité a bytostné pro budování dobrých vztahů. Máme být rychlí na slouchání. A pak to pokračuje ten text, pomalý k mluvení. Mnohdy toho mnoho namluvíme a nenasloucháme. Líbí se mi citát, který jsem slyšel. Každý člověk má dvě uši a jednu pusu. Ale používá to v opačném poměru. Jakoby už od bytosti bychom měli více naslouchat a méně mluvit. Možná kdybychom méně mluvili, kolik bychom si nesnází a problémů ušetřili. Jak rádi povídáme a o druhých. A pak se to mnohdy může obrátit proti nám. A ten citát končí tím. Rychlý naslouchání, pomalý k mluvení. Možná ještě řeknu v řeči řidičů. To znamená zpomalit od 130 dálniční rychlosti na zástavbu 20 km za hodinu. Na rychlost, kdy dokážete vnímat a sledovat okolí. Být pomalý k mluvení, rychlý naslouchání znamená vnímat, co ten druhý říká. A tím mu řeknete, že je pro vás důležitý. A to platí do kamarádství, do partnerství, pro vztahy obecně. A nakonec ten Jakub to zakončí tím, buďte pomalí k hněvu. Hněvem nic neprosadíte. V Biblii taky je citát v knize Přísloví, hněv je jako povodeň. Víte, co způsobí povodeň? Způsobila někdy něco dobrého? Nikdy. Vždycky jenom zlé. Po povodni je spoušť. Říká se po mně potopa. To znamená, po mně je spoušť. Hněv je dobrá emoce, když prosazuje spravedlnost. Ale když nás ovládne, tak zpravidla je zlé. A tenhle citát říká, když budeme více naslouchat, méně mluvit, ušetříme si hněvu v životě. Tím si ušetříme starosti, stresu, přijde víc pohody a budeme prožívat lepší emoce. A když je řeč o emocích, chtěl bych přivítat našeho hosta, prosím, jestli můžeš Tomáši užít sem dopředu. Chci tě přivítat mezi námi, jsem velmi rád, že je to již podruhé a věřím, že ne naposledy. Tomáš je autorem mnoha knih, mnozí z vás už jste ty knihy buď četli, nebo jste o nich slyšeli, ale já nechám Tomáše, aby se představil sám a jsem velmi rád za jeho ochotu. Tomáši, předávám ti slovo a těšíme se na to, co jsi pro nás připravil. Děkuji. Já mám mikrofon svůj, děkuji. Takže bych mluvil stereo nějak. Tak si odložím pití. Někde. No. Tak. Já vás všechny vítám na přednášce. Rád bych vám všem podal ruku osobně. Nebyl prostor pro to, ale tak vás aspoň takto zdravím a vítám na této přednášce. Pro ty, kteří mě neznáte, tak napsal jsem nějaké knížky o zdraví. Té první už se prodalo přes 50 000 kusů, takže je to pětinásobný bestseller na Českou republiku a další dvě se staly také bestsellerem. A já za to chci poděkovat i vám, protože ty knížky se prodávají víceméně díky doporučení. A vím, že vy je doporučujete dál a protože doporučujete, tak se šíří. Tak vám za to chci poděkovat. Jste úžasný. Když se mluví o zdraví, tak většinou lidé mají na mysli nemoci. Myslí na nemoci přitom. A také, jak v poslední dobou se hodně mluví o jídle. Ještě poprosím, tady si vezmu tašku. Děkuji. Ovšem se zdravím souvisí mnohem víc věcí. A jedna z věcí, která souvisí se zdravím, jsou emoce a myšlenky a tak dále. Takže si k tomu něco povíme. Když jsem začal psát moje knížky, tak jsem chtěl nejdřív lidem dát informace, které jsem zjistil, že se nějak zamlčují. A pak jsem si uvědomil, že vlastně ty informace, které píšu, by nebyly úplné, kdybych nezařadil do těch informací i kapitolu o duševním zdraví, o emocích, o tom, co to s námi umí. A v této knižce ta jedna v závěru jedna kapitola právě o tomto pojednává.
Dneska si však řekneme ještě trošku něco navíc. V září roku 1943 byla druhá světová válka, tak se Američané vylodili na italských březích a zahájili útok spojenců proti fašismu, proti Němcům a proti Italům. Při tom vylodění ale překvapilo velice silné bombardování německých bombardérů a spojenci utrpěli obrovské ztráty. Ty ztráty rostly, rostlo množství zraněných a začaly jim ubývat léky. Armádní, tam byl jeden anesteziolog, Henry Beecher, a byl svědkem zvláštní věci při tom. On jim došel morfin a přivezli zase nějakého zraněného vojáka, který byl těžce zraněný a už neměli, jak mu dát morfin, aby mu utěšili od bolestí. A ta asistující sestra, co tam byla, tak najednou prostě vzala injekci, natáhla do ní slaný fyziologický roztok a píchla ho tomu vojákovi a řekla mu, že bude dobré, dali jsme vám silnou dávku morfia. A k překvapení toho lékaře, tomu zraněnému se najednou ulevilo a nedostavil se ani silný traumatický šok, který on očekával, protože při takovém zranění to je zákonitost od bolesti. Jak je to možné? Co se to stalo? Co se změnilo? Změnil se úraz? Změnila se bolest? Změnilo se zranění? Co se změnilo? Proměnila se ten fyziologický roztok v morfium? Zázrak? Ne. Co se změnilo? Změnilo se myšlení, vnímání toho vojáka. Já, když jsme napsali první knížku, tak jsme měli jeden nápad a vyrobili jsme takovéto tričko. Tady napsáno, jsi to, co jíš. Jo, tady nějaký chlap hrabe v popelnici, jo. A víte, kdybych to tričko vyráběl dneska, tak bych tady napsal něco jiného. Víte, co bych tam napsal? Jsi to, jak myslíš. Protože to daleko víc vystihuje realitu. Zaprvé, když člověk špatně myslí, tak taky špatně jí. Souhlasíte se mnou? Když člověk bude dobře myslet, tak bude také lépe jíst. Ale pak jde ještě o další věc. Mohou naše myšlenky ovlivnit naše zdraví? Přímo? A pokud ano, jakým způsobem? Jak se to děje? Jak je to možné? Pojďme si pár technických informací o našem mozku a o naší nervové soustavě. Aby jsme pochopili, co vlastně a jak se děje, jak fungují emoce, co způsobují. Tak pár věcí pro zajímavost. Náš mozek to je obrovský hyperpočítač. Víte, on je mnohem rychlejší, než všichni máte doma počítač, že? Nějaký PCčka už dneska má každý, že jo? Víte, jak rychle je náš mozek oproti počítači domácímu, běžnému? Není 100x rychlejší, není 1000x rychlejší, není 100 000x rychlejší, je 3,5 milionkrát rychlejší než běžný domácí počítač. Dobré, že? A samozřejmě on nemá mrtvé čipy, on má živé neurony. A skládá se ze dvou počítačů. Vlastně máme mozek, ten má dvě polokoule, tak to jsou oddělené počítače, samostatné počítače. A jsou už se propojené, spolupracují spolu. A každá ta polokoule, každý ten počítač má jinou funkci, odlišné funkce mají. A komunikační schopnosti toho mozku uvnitř jsou tak obrovské, jako kdybyste měli 100 miliard lidí a každý z nich měl v ruce 20 000 telefonů mobilních a najednou telefonoval.
s 20 tisíci telefonama, 100 miliard lidí. Takový komunikační schopnosti má náš mozek. Tomu se nic nevyrovná. Náš mozek zaznamenává miliony vjemů každý den a všechny ty vjemy třídí a ukládá do speciálních přihrádek. Máme v mozku jako spoustu takovou obrovskou kartotéku se šuplíkama, tam prostě on ty informace každou vlastně vkládá do patřičného šuplíku a v případě potřeby, když přijde další informace, která spadá do toho tématu, tak ten šuplík otevře, tu informaci tam přidá, porovná to s těma ostatníma a tak dále. A když potřebujeme tu informaci někde použít, tak se ten zase běží do toho šuplíku, otevře ho, vytáhne tu informaci a my můžeme použít. Žáci se tak učí ve školách, že vlastně potom do těch šuplíků šahají a říkají, co se naučili. Že jo? Ale nejenom to, to slouží k daleko složitějším a větším věcem. A ty vjemy se neukládají jen jako informace, tak jako písmenka. Mozek přemýšlí v obrazech a ukládá to vlastně formou obrazů. A ty vjemy vlastně má spojené zároveň i s pocity, s průvodními pocity a s emocemi. A přikládá k tomu vůně, zvuky, chutě, obrazy, doteky, tedy pocity a emoce. To všechno se ukládá spolu s těma informacemi společně. A dále máme v našem těle nervová vlákna a vědci zjistili neskutečně zajímavou věc. Nervová vlákna procházejí od mozku celým naším tělem, že? A víte, co je zajímavé? Ty buňky nervových vláken, tak jak jsou poskládané, do toho řetízku, že jo, aby to vlákno, aby to vedlo informaci, tak ty buňky se nedotýkají. Jsou mezi nimi mezery. Když máme drát, kterým potřeba, aby prošla informace, tak musí být souvislý vodič. Ale buňky nevytváří souvislý vodič. Ty buňky vlastně mají mezery mezi sebou. A tak byla otázka, jakým způsobem si teda předávají informace. A ještě navíc tak rychle, že jo. A tak se zjistilo, že vlastně k tomu naše tělo používá chemické molekuly, takzvané neurotransmitery, neboli přenášeče, pomocí kterých přenáší tu informaci z jedné buňky na druhou. A to je velice důležité. Víte, jak komunikuje náš mozek s celým naším tělem? On musí vyrobit chemické látky, kterým se říká neuropeptidy, a to jsou biochemikálie emocí. Ty jsou zvláštní tím, že oni dokážou měnit svůj tvar. Jsem si nevzal klíče od toho, to jsem dal tamhle vedle. Víte, když máte klíč a přijete k nějakému zámku a on tam nepasuje, že jo? Tak máme smůlu, se tam nedostaneme. Musíme mít správný klíč ke správnému zámku, aby jsme se dostali do, aby jsme se odemkli a dostali se dovnitř, aby se dveře otevřely. Ty neuropeptidy mění svůj tvar a ten tvar potom přesně zapadá do určitých receptorů na buňkách. To znamená, že když změní svůj tvar, tak otevírají jiné funkce a jiné úkony v buňkách, anebo spouští činnost jiných buněk. Je to srozumitelné? Tedy naše myšlenky a naše pocity mají hmotnou podstatu. Když vlastně přemýšlíme, tak provozujeme vlastně mozkovou chemii. Jo? Není to tak úplně nehmotné. A teďka otázka, co mění tvar těch neuropeptidů, to už asi odpověď víte. Jsou to naše myšlenky a emoce, které prožíváme. Různé myšlenky a různé emoce tedy spouštějí činnost různých buněk a různých orgánů v těle. To je zajímavé, že? Činnost mozku řídí naše myšlenky. To, jak náš mozek bude fungovat, jak bude pracovat, o tom rozhodují naše myšlenky. A kdo rozhoduje o našich myšlenkách? Otázka na vás. Výborně.
my rozhodujeme o našich myšlenkách. Tady můžeme uplatnit svobodnou vůli. My můžeme rozhodnout o tom, jaké myšlenky půjdou naší hlavou. A ještě jednu zajímavost. Co myslíte, kolik máme mozků? Prosím? Zaslechl jsem tři. Ano, vědci mluví o tom, že máme tři mozky. Ten hlavní mozek je tady, ten máme v hlavě. A pak vlastně máme okolo srdce, máme uskupení nervů, které jsou vlastně schopné, je to takzvaný autonomní nervový systém, to znamená, že je soběstačný, samostatný, nezávislý nervový systém, který řídí naše srdce. A další takový nervový systém máme v našem střevním traktu, v našem trávicím systému. A tyto systémy nervové jsou schopné fungovat nezávisle na našem mozku. Oni spolu úzce spolupracují, komunikují, ale pracují na něm nezávisle. Proto vlastně, když je člověk v komatu, tak může přežít, protože naše tělo funguje dál. A ještě objevili další zajímavou věc, že vlastně i náš imunitní systém dokáže získávat informace, dokáže zpracovat a dokáže se nezávisle na mozku rozhodovat. Takže otázka, jestli máme tři nebo čtyři mozky. Z toho ale vyplývá jedna věc. Jestliže naše myšlení ovlivňuje náš mozek, tak co vlastně naše myšlení ovlivňuje všechno? Ovlivňuje naše trávení, naše myšlení ovlivňuje naši srdeční činnost, ovlivňuje přímo naši imunitu a potom přes mozek fungování celého těla. Není to zajímavé? Emoce. Naše myšlení spouští i emoce. Zažili jste to někdy? Zažili jste někdy, že jste o něčem začali přemýšlet a začali jste mít radost? Nebo dokonce nadšení prostě o tom, že jste o něčem přemýšleli, jenom tak? Stalo se vám to někdy? Mně mnohokrát. A nebo stalo se vám někdy, že jste o něčem přemýšleli a byli jste čím dál víc naštvaný? To známe asi důvěrně, že jo? Takže i naše přemýšlení rozhoduje o emocích. Vedle toho ale přichází emoce, které jsou mimo naši kontrolu. Je to tak? Někdo nás zraní. Někdo nám ublíží nějakým způsobem. Nad tím kontrolu nemáme. Prostě to přichází zvenku. A je to provázené také emocemi. Takže to jsou také emoce. A ty můžou být také pozitivní i negativní. Že jo? Když mě někdo ublíží, jak jsem říkal, tak mě to zraní, to má to negativní emoce. Když mě někdo políbí nebo mě udělá něco hezkého, přinese mi dárek a podobně, můžu mít pozitivní emoce z toho. A ty pozitivní emoce se nazývají eustres, negativní emoce se nazývají distres. A při těch pozitivních emocích se vylučují hormony, pozitivní hormony, kterým se říká endorfiny, serotonin, dopamin a tak. A při negativních emocích se vylučují úplně jiné hormony, a to je adrenalin, kortizol, kortizon, aldosteron, noradrenalin a další. Ty názvy jste, ty jména jste určitě slyšeli už, že jo? Občas se s nimi někde potkáme. Jenom rychle přeběhnu pár informací ohledně těch hormonů. Endorfiny, co způsobí endorfiny? To jsou pozitivní hormony, jo? Ty blokují bolest. Blokují vnímání bolesti. Není to zajímavý? Posilují imunitní systém. Posilují dobrou náladu. Nebo způsobují dobrou náladu. Urychlují léčbu. A dokonce pomáhají k tomu, aby člověk lépe spal. Takže člověk, který má dostatek endorfinu, má lepší spánek. Serotonin, ten blokuje také bolest. Podporuje trávení. Zlepšuje propustnost krevních kapilár pro výživu buněk. To znamená, že zlepšuje se nám výživa buněk, výživa organismu. Zlepšuje paměť a zlepšuje spánek. Dopamin pomáhá, aby nám mozek lépe pracoval.
zlepší nám zpracovávání informací, zlepší se kognitivní funkce, což znamená fungování paměti, koncentrace, pozornost, řeč, rychlost myšlení, schopnost pochopení informací a tak dále. A zlepší se, má vliv na motorické funkce mozku, tedy které se vlastně ovlivní nebo řídí stravování, rozmnožování, dýchání a tak dále. Jo? A takže vidíme, co všechno ty hormony umí vlastně způsobit v našem těle. A co negativní hormony? Co způsobí negativní hormony v našem těle? Negativní hormony vlastně se vylučují v krizovém stavu. V podstatě nám chtějí říct, respektive když se něco děje, tak ty hormony nás připravují na to, aby jsme se mohli bránit, aby jsme mohli utéct nebo bojovat, aby jsme se prostě zachránili. A protože přichází v krizové situaci, když nám hrozí nebezpečí, nebo když nás něco vyděsí a tak dále, něco se děje a potřebujeme reagovat rychle, tak v první řadě, co potřebujeme, když potřebujeme řešit krizovou situaci? Potřebujeme více energie. Jo? Aby jsme zvládli běhat, utíkat rychle, tak potřebujeme mobilizovat energii a tak se omezuje na maximální možnou míru všechno, co nám spotřebovalo energii, tak se omezuje jenom na nouzový režim, jenom na přežití. To znamená, vypíná se imunitní systém, odumírají bílé krvinky. Ano? Protože imunitní systém spotřebovává taky hodně energie. Zpomaluje se trávení. Když se dobře najíme, jak to na nás působí? Zkusili jste po jídle poslouchat takovouhle přednášku? To je problém se soustředit, že jo? Protože nám to nechce fungovat. To vlastně trávením vlastně spotřebuje hodně energie a tak se nám odčerpá krev z mozku, že jo? A potom se nám špatně přemýšlí. Takže vlastně při stresu se zpomalí trávení. Vypíná se reprodukční systém. Že jo? Není potřeba v tu chvíli vůbec. Zastavuje se obnova kostí. Víme, že kosti stále vlastně neustále regenerují. To znamená, určité ty opotřebované kostní buňky se odstraňují a vyrábějí se nové, nahrazují se. Tento proces se zastavuje při vylučování těch negativních hormonů. A omezuje se přemýšlení. To znamená, ve chvíli, kdy prožíváme stres nebo jakoukoliv negativní emoci, tak vlastně mozek funguje na bázi přežití, to znamená, aktivují se pohybové aparáty a tak dále a vlastně přemýšlení odbírá moc energie a to není potřeba. Prostě. Jenom to, co je nutné. To, co potřebuji vyhodnotit situaci, abych mohl rychle reagovat. Jo. Nebo přemýšleli jste někdy o tom, když se na vás hnal rozzuřený pes a chtěl vás pokousat, jaká je Pythagorova věta? Byla vám k něčemu? Jak zní Pythagorova věta? To asi vám bylo k ničemu, jo? Tak to mozek nepotřebuje, tak prostě tohle to vypne a prostě k tomu se nedostaneme v tu dobu, jo? To je velice důležité, to by měli tohle to znát učitel, to by se měli učitelé učit, nevím, jestli se to učí ve školách, ale to je velice důležitá informace i pro studenty. Protože pokud učitel vyvolá žáka a teď ho tady stresuje u tabule, ještě ho třeba zesměšní nebo něco takového, tak pokud se ten žák dostane do stresu, tak si nic nevybaví, co se naučil. Má smůlu. To není, že mě to neumí. Prostě to je zákonitost. Ve stresu se to vypne prostě. Dále se vlastně spouští činnost, která zvyšuje produkci energie. To znamená, mobilizuje se tuk, aby se využil, aby se případně mohl použít. A co je zajímavé, odbourává se svalová tkáň. A k tomu se ještě dostaneme za chvilku, budeme vědět, to má svoje důsledky. Dále se zvyšuje srážlivost krve, protože kdyby třeba nás řídí ten pes a chtěl by nás pokousat, tak vlastně ten stres způsobí, že když by nás opravdu kousnul, tak aby nám jsme tolik nekrváceli, jo? Aby se to krvácení zastavilo včas. Jinými slovy, když se nám vyplaví negativní hormony, tak to vypadá podobně, jako když
Viděli jste nějaký film o pirátech? Nějaká plula, nějaká galeona, že jo? S vojákama potkala pirátskou loď a teď okamžitě se vyhlásila válka, pohotovost a začalo se střílet, že jo? Válčili mezi sebou, až buď jedna loď uprchla, nebo až jedna loď zvítězila nad tou druhou. Jak to vypadalo po boji na ty lodi? Vzpomínáte na nějaký takový film? Ta loď je roztřískaná, že jo? Je poškozený zábradlí, poškozený stěny ty lodě, rozstřílený plachty, potrhaný, že jo? Lanový přetrhaný některý a tak dále a tak dále. Rozbitá paluba. Co se musí udělat potom? Po takové bitvě. Ta loď se musí opravit, přesně tak. Protože kdyby přišla bouře, nebo kdyby potkali další bitevní loď, no tak už nemají šanci, že jo? Ta bouře může potopit a ta bitevní loď taky, protože oni třeba nemají tu schopnost manévrovat s tou lodí a tak dále. Takže v našem těle se dějí podobné věci. Takže když máme dlouhodobý stres, tak kdyby se s někým prali, že jo? No a potom to začne praskat, že jo? Tady ta nějaká moc pevná. Jo? Když se s někým poperu, jednou jsme se prali s kamarádem, protože teda ne my spolu, ale chtěl mu někdo ublížit, tak jsem ho šel hájit, poprali jsme se a oni mě takhle potrhali košily. No, tak jsem, co jsem musel dělat? No, tak jsem je pak musel zašít, že jo? Musel jsem ji spravit, tu košily. No, kdybych je nespravil a zase bych se dostal do takové situace, musel bych se prát znovu, tak by to za chvilku dopadlo tak, že už bych neměl ani rukáv, že jo? Pak bych třeba neměl druhej, pak by se rozpadlo tak, že už by nebylo co opravovat za chvilku, že jo? Jo, no. A co teď s tím, že jo? A takhle to vypadá v našem těle, když nedáme mu prostor pro regeneraci. Naše tělo potřebuje v podstatě to samé. Naše tělo po tom stresu, po těch negativních hormonech, má mít klid. Když lev zaútočí na antilopy, tak víte, jak to funguje? Antilopy se dostanou do toho stresu a začnou prchat. A utíkají, jako, protože jim jde o život. No a když lev jednu antilopu chytí, tak ta má smůlu. A ostatní poběhnou ještě kousek dál a na dohled od toho lva se začnou pást. Vidí, že pominulo nebezpečí, přestanou se stresovat, úplně se sklidnějí a začne pokračovat dál v životě. Toto my neumíme jako lidi. My většinou se stresujeme, ještě o tom přemýšlíme ještě 3 dny zpátky potom, nebo 3 dny dál, a nebo třeba celý měsíc, přemýšlíme o tom, co se mohlo stát a jaký to bylo hrozný a tak dále, a neumíme se od toho oprostit. A vlastně v tom stresu zůstáváme a naše tělo nemůže regenerovat. A pak to vypadá tak tímhletím způsobem. A když pak přijde bouře, přijde třeba chřipková epidemie nebo něco, no tak naše tělo může obstát. Vypnutý nebo oslabený imunitní systém, že jo, a tak dále, a tak dále. Pak dostaneme nemoc. Když dlouhodobě působí negativní hormony, tak to má tyto důsledky. Snížená inteligence. Kdo z vás chce mít sníženou inteligenci? Já myslím, že nikdo, že? Bolesti hlavy. To možná známe, že? Zmenšení červených krvinek. Což má za následek horší vyživování těla, že? Horší zasobování kyslíkem a tak dále, horší roznášení živin. Poškození srdečních tepen a srdce usázováním cholesterolu, ucpáváním. To souvisí se zánětem. V těle vznikají záněty. Rozvoj arteriosklerózy, tvrdnutí tepen, tvrdnutí cév. Zvýšený krevní tlak. To vidíte, to jsou spojité nádoby, to všechno spolu souvisí. Žaludeční vředy. To známe, že? Někdo ze stresu dostává žaludeční vředy, to je dost známá věc. Oslabený imunitní systém, to jsme si říkali. Zrychlené stárnutí pokožky. Pokožka se vlivem těchto hormonů vlastně zeslabuje a ztrácí pružnost.
Proto potom rychle stárneme, pokožka, vznikají vrásky, že jo? Pokožka je taková choulostivá, náchylná, můžou to provázet potom ekzémy a tak dále. Může vzniknout osteoporóza, může vzniknout obezita, obezita ze stresu. Někteří lidé ze stresu tloustnou, všimli jste si toho? Víte proč? Samozřejmě těch příčin je víc, ale jedna z příčin je to, že vlastně v tom trvalém stresu, jak jsme si říkali, vlastně tělo spotřebovává nebo spaluje i svalovou tkáň, svalovou hmotu. To znamená, že když mě ubývá svalová hmota a jím stále stejné množství jídla, tak ty svaly už, jak se zmenšují, tak to nejsou schopni spotřebovat. No tak se to uloží do tuku. Máme menší spalování. Jo? Cukrovka je další důsledek stresu. Tu způsobuje prudké střídání hormonů, tak jako při konzumaci cukru s vysokým glykemickým indexem. A samozřejmě také to způsobuje záněty. A v důsledku vlastně hojení, hojících procesů vznikají záněty, to doprovází překyselení a z toho může vzniknout, jak už víme, rakovina. A tohle všechno jsou schopni způsobit jenom naše myšlenky. To je zajímavé, že? Jenom naše myšlení. Jaký je z toho závěr? Potřebujeme mít naše myšlenky pod kontrolou. Souhlasíte se mnou? Je to důležité. Pro mě v tomto bylo jedno velké překvapení, když jsem toto objevil. Pro mě to bylo celkem nové. Já jsem pořád zdraví spojoval se stravou, jako spousta lidí samozřejmě. Pro mě bylo překvapení, vlastně, když jsem do hloubky studoval, co strava dělá s námi, vlastně, co se v těle děje při konzumaci určitých jídel, že ta strava způsobuje vylučování stejných hormonů jako emoce. To pro mě bylo zajímavé. Vlastně, když jíme špatnou stravu, tak se vylučují často špatné hormony, a když jíme kvalitní, dobrou stravu, tak se víc vylučují ty dobré hormony. To je zajímavé. A víte, v čem je rozdíl oproti stravě, nebo u stravy a emocí? Jaký je rozdíl? V čem je rozdíl? U emocí, když vypijete velkou dávku kofeinu, jak to trvá dlouho, než vám začne bušit srdce, pokud někomu se tohle děje? To chvilku trvá, že jo? Tam to má nějaké zpoždění. Je to tak? A jak dlouho to trvá, než vám začne bušit srdce, když na vás někdo bafne a vy se hrozně leknete? To je takhle, že jo? Jo. Mám pohmožený prst, omlouvám, teď mě to nefunguje. To je prostě okamžitě. Je to tak? To znamená, emoce dokážou spouštět vlastně produkci těch hormonů a působení těch hormonů čtyřikrát silněji a čtyřikrát rychleji než strava. A možná ještě víc, protože známe případy, kdy někdo z nějakého obrovského traumatu vlastně třeba zešedivěl nebo okamžitě onemocněl, dostal během třeba přes noc, zešedivěl nebo přes noc dostal nějakou nemoc, někdo dokonce mohl i zemřít. Jsou i takové případy, že někdo vlastně třeba ze strachu zemřel. Jaké emoce jsou toxické? Kterých emocí se máme varovat? Nebo s kterýma musíme něco dělat, když bychom je prožívali? Tak jednak je to neochota nebo neschopnost odpustit. Jak důležité je odpuštění. Pokud neodpustím druhým, držím sám sebe ve vězení. Lidé si to neuvědomují a myslí si, já ho potrestám, já mu neodpustím. Omyl, přátelé, tím potrestáme sami sebe. Většině lidem je úplně jedno, jestli jim odpustíte nebo ne, ale když neodpustíte někomu, tak máte jeden problém. Ten člověk je s váma pořád. A vy jste ve vězení. A
Přijmout odpuštění je také velice důležité. Stejně tak důležité, umět přijmout odpuštění. Další emoce, která je toxická, je závist. Je velice rozšířená, zvláště v Čechách, že? Máme na to i vtipy, jak jsou Češi závistiví. Závist je velký problém. Další problém, další toxická emoce je hněv a vztek. Další je nelibost nebo rozmrzelost. Velice častá emoce. Samozřejmě deprese, obavy, úzkost, pocit marnosti nebo frustrace z něčeho. Ale také strach. Pak také žal, pocit viny a beznaděj. Nebo ještě vyšší stupeň zoufalství. A v dnešní době máme epidemii toxických emocí. Souhlasíte se mnou? A souvisí to s celou řadou věcí. Sdělovací prostředky a média nás masírují, hlavně ženy, že jo, jak mají vypadat, vzhled, jak má ideál krásy. Že jo, tak ženy se kontrolují a pořád jsou ve stresu ze své postavy, jestli se budou líbit a tak dále. To nám taky vytváří toxické emoce, že? Zapomínáme na tu vnitřní krásu, která je často hodnotnější a cennější než ta vnější krása. Dále nízké sebevědomí. Dnešní společnost v lidech systematicky vychovává nízké sebevědomí. Američani ho mají vysoké, že? O nich je to známé, ale my ho máme nízké. To je špatné. I to vlastně je špatné. To pomáhá generovat ty toxické emoce a toxické hormony. Pardon. Ztráta identity. V dnešní době se prosazuje hodně genderismus, že jo? Lidé už nevědí, jestli je muž nebo žena. Já se tomu směju, protože to je celý nesmysl. Ale genderismus je strašně zákeřný a je to špatná věc. Já jsem proti němu. Ale je tady něco mnohem, mnohem záludnějšího než genderismus. Díky vlivům, které v dnešní společnosti jsou, tak spousta dětí vyrůstá třeba jenom s jedním rodičem. Jenom třeba s matkou nebo jenom s otcem. A chybí mužské a ženské vzory dětem. A ať se nám to líbí nebo ne, i to vede ke ztrátě identity pro ty děti. Oni mají často problém se najít. Klukům chybí často vzory muže, kdo je muž, jak má muž vypadat. A ženám chybí často zase vzor ženy, anebo jak se žena má chovat k muži a tak dále. Osamělost, epidemie dnešní doby. Lidé jsou dneska velmi osamělí. To, co nás mělo zblížit, mobilní telefony, Facebook a tak dále, začalo lidi od sebe oddělovat. Posloucháte někdy zprávy v rádiu? V některých rádiích to mají udělané tak, že rychlý přehled zpráv a teď začnou mluvit a ten na vás chrlejí jako z kulometu informace a v pozadí zní taková hudba. Znáte to? Taková hudba, která je provokativní, která jako vás nenechá v klidu. Všimli jste si toho? To je silně stresující. Ale lidé to si to neuvědomují. A přesto jim to ten stres vyvolává. A samozřejmě už televize, to už je kapitola sama pro sebe. Tam vrcholem jsou krimi zprávy, že jo? Už nestačí normální zprávy, musíme mít kriminální zprávy, aby toho nebylo málo a tak dále. Ale naše společnost vyvíjí další obrovský tlak na lidi. Samozřejmě to stres z práce a z výkonu a tak dále, ale co třeba takhle dluhy? Kolik lidí je dneska zadlužených? Na kolik lidí pořádají hony exekutoři? Nevím, jestli jste někdo z vás zažil návštěvu exekutora, ale to je obrovský stresující zážitek. V dnešní době se děje boj o naše myšlení. Naší společnosti
vlastně se válčí o to, komu vy věnujete svůj mozek. Komu dáte prostor, komu budete věřit. Soupeří o nás politici, soupeří o nás všechny tyhle, co propagují různá nová náboženství, jako je genderismus a tak dále. A soupeří o nás kde kdo a kde co. Je strašně těžké se v tom orientovat. Co s tím? Už jenom když vám takhle řeknu spoustu pravdivých informací a nedávám řešení, tak už to ve vás vyvolá stres. Je to tak? Protože to vyvolá beznaděj. Když člověk nezná řešení, když vidí problém a nezná řešení, tak to v něm vyvolá beznaděj. Co odbourává ty negativní hormony z těla? Víte co? Ty pozitivní hormony. Ty negativní hormony odbourávají pozitivní hormony. To je dobrá zpráva, ne? Takže máme recept na to, jak se jich zbavit. Jak to řešit, když na nás přijdou. Američan Norman Cousins se v 60. letech sám vylečil ze závažného onemocnění. A víte jak? Především díky pocitům radosti, lásky, vděčnosti a víry. A toto jeho uzdravení dalo dokonce vznik novému vědeckému oboru. Víte, ten obor se jmenuje psychoneuroimmunologie. Slyšeli jste o něm někdy? Já taky ne. Oni nepotřebují léky, takže se moc nepropagují, protože farmacie je nebude podporovat. Jo. Ale tento obor existuje. A přináší nám taky spoustu zajímavých informací. Oni studují tuto problematiku. Ta detoxikace v podstatě, pokud trpíme těmi příznaky, že jsme intoxikováni těmi negativními emocemi, tak vlastně potřebujeme provést detoxikaci. V čem spočívá ta detoxikace? Má 9 kroků, 9 částí. Tak já je teďka rychle proběhnu. Kdybyste chtěli podrobně, tak potom vlastně v této knížce jsou vyjmenovány všechny. V první řadě je potřeba zastavit příjem toxických informací. Všichni máte doma popelnici, že? Nějakou takovou. Jak můžu docílit toho, aby v ní nebyly odpadky? Jinak musím ji vysypat. Jak ji zabraním tomu, aby zůstala prázdná? Jak docílím toho, aby byla prázdná? Tak. Prosím? Negenerovat odpadky, to je jedna možnost. A když ty odpadky všude jsou a hrnou se k ty popelnici, lidi chodí k ty popelnici, co musím udělat? Aby ta popelnice zůstala prázdná? Zavřu víko a zamknu ho. Zastavme příjem toxických informací. Náš mozek je taková nádoba, která má víko. A my rozhodujeme o tom, co do ty nádoby pustíme. Tím, jestli otevřeme víko, nebo jestli ho zavřeme. Tak v první řadě přestaňme být popelnicí. Je spousta odpadů, který tady okolo nás je, který se na nás valí, který do nás někdo hustí. Tak začněme zavírat to víko. A nepouštějme do sebe každou informaci, která se na nás valí. My jsme vyhodili televizi, rádio prakticky neposloucháme, noviny nekupujeme s manželkou a stejně nám žádná důležitá informace neuteče. Konec konců, řekněte mi za celý týden jako jednu důležitou informaci, kterou jste slyšeli v televizi, která byla opravdu důležitá pro váš život. Za druhé, vědomě kontroluj své myšlenky. Mnoho lidí žije na základě mýtů. Oni nežijou v realitě. Jeden mýtus říká, že život musí být snadný. To je mýtus, přátelé. To není pravda. Lidé touží po určitých hodnotných věcech, ale všechny ty hodnotné věci jsou na kopci. Jsou nahoře. Jsou na nějakém vrcholu. A návyky lidí jdou z kopce. Lidé touží po těch dobrých věcech, ale všechny návyky dělají proto, aby... Takže oni vlastně, jak se chtějí přiblížit těm hodným věcem, když vlastně oni jdou z kopce? Znáte
to rčení ze sdělovacích prostředků. Život, aby byl pořádná jízda. Začali jste pořádnou jízdu do kopce nebo z kopce? Když mají pořádná jízda, tak to je jízda z kopce, ale nikdy ne do kopce. Jestli chceme hodnotné věci, tak život nemůže být pořádná jízda. Život nemůže být snadný. Do kopce se nejde tak snadno. Do kopce je to námaha. Ale takový život potom stojí za to. Další mýtus říká, že bolest je špatná, že nepatří do života. To není pravda. Bolest patří k životu. A bolest může být požehnáním pro nás. Když se z ní naučí, vlastně bolest nás chrání před určitými věcmi a bolest nám ukazuje, co je špatně, a když se z ní správně poučíme, tak vlastně můžeme z toho těžit. Další mýtus, očekávání, musíte se mnou dobře zacházet. To není pravda. Svět tady není proto, aby s náma dobře zacházel. Život je těžký, náročný a jsme stvořeni pro boj. My ho musíme vybojovat, ten život. Lidé, když s námi špatně zacházejí, tak nás to má k něčemu vychovat. Neříkám, že to je správně. Neříkám, že je správné s někým špatně zacházet. Naopak. Ale prostě život je takový a my musíme se s tím naučit vyrovnávat a zacházet s tím. To je náš úkol. Dále musím být úspěšný. To je další mýtus. A tím úspěchem se myslí bohatství, kariéra a sláva. To není pravda. Za prvé, úspěch je úplně něco jiného. Úspěch se netýká bohatství, netýká se kariéry a slávy. To, co zde bylo řečeno na začátku, bylo velice moudré. Úspěch je to, kolik máte v životě přátel, kolik máte v životě lásky. Úspěch je to, kolik lidí bude plakat, až vy odejdete. Kolika lidem jste změnili život k lepšímu? To je úspěch. Jak můžeme kontrolovat naše myšlenky? Potřebujeme žít v realitě a potřebujeme využívat přirozený mozkový filtr. Mozek přednostně ukládá důležité informace a osobní informace a smysluplné informace. To znamená, my můžeme vědomě rozhodnout, která informace je důležitá a která ne. A můžeme rozhodovat o myšlenkách, které přijmeme a které zavrhneme. Myšlenky můžou buď volně proudit naším mozkem, nekontrolovaně, nebo je můžeme řídit. Jak se řídí myšlenky? Pomocí otázek a odpovědí. Můžeme vést vnitřní diskuzi. Tím pádem můžeme vyhodnotit, která informace je důležitá, která důležitá není a tak dále. A další důležitý krok je hledat moudrost. Tedy hledat pravdu o životě. To je žít v realitě. Protože my potřebujeme se naučit rozlišovat dobré od zlého. V dnešní době se toto stává stále těžší a těžší. V dnešní době se zlé nazývá dobré, zlo se nazývá dobro a dobro se označuje jako zlo. Když nesouhlasíte s názory úchyláků, tak jste xenofob, tak jste zločinec, tak jste terorista. Ale když jste úchylák, tak jste v pořádku. A tak dále. Další krok, vymez svůj svět svými slovy. Naše vyřčená slova ovlivňují naše emoce ještě silněji než naše myšlenky. To, co mluvíme, je ještě silnější. Když ty myšlenky proudí, tak vlastně se jako modelí formuje vlastně náš mozek, ale když něco vyslovujeme, tak to je, když máme pečetidlo a vtlačíme otisk do toho mozku. A to víme, že vlastně už zůstává pečeť, zůstává to, jak stvrdne to a potom je to natrvalo. Jeden velice úspěšný člověk to vyjádřil slovy: chcete-li mít výsledky v životě, přestaňte se poslouchat, začněte k sobě mluvit. Výborná rada, vyzkoušejte to. Já jsem ji vyzkoušel a funguje. Že jo, Dášo? Za čtvrté, vyjádří své emoce. Je potřeba naučit se vyjadřovat naše emoce. Současné učení o pozitivním myšlení, které je hodně rozšířené, vlastně učí lidi, aby popírali negativní emoce.
A to je špatně. Ono totiž nelze zabránit, aby ty negativní emoce přišly, to už jsme si řekli. A jejich potlačování vlastně způsobuje blokování proudění těch neuropeptidů a díky tomu vlastně se nemohou odbourávat negativní hormony. Takže to funguje jako když máme papiňák, víte, co je papiňák, že jo? Tlakový hrnec, a ucpeme ventil. Tak to prostě tlakuje, až to jedno neexploduje. My se potřebujeme naučit správně vyjadřovat emoce. Musíme je vyjadřovat, ale správným způsobem. Příklad, bylo tady řeč o hněvu. Hněv je dar, který nám má dát sílu vyřešit problém. Hněv není dar proto, aby jsme někoho bouchli, jo? Ale je proto, aby jsme měli sílu ten problém vyřešit. A měl bych o tom mluvit, to znamená, teď jsem rozhněvaný. A tak dále, jo? A k tomu potřebuji vlastně si vytvořit i vlastně správné prostředí, bezpečné prostředí, kde vlastně ty emoce mohu projevovat. Za páté, nalaď své srdce na lásku. Koukám, že můj čas se rychle chýlí ke konci. Nalaď své srdce na lásku. Pátý krok. Emoce provázející ocenění, lásku a péči způsobují pozitivní fyziologické změny na autonomním nervovém, imunitním i hormonálním systému a na mozku i srdci. Není to krásné? Ocenění, láska a péče. Nalaďme se na to. Naučme se lásku dávat, naučme se lásku přijímat. Další, šestý krok. Terapie obejmutí, hlazení a doteku. V knize popisují vlastně, co se říká o Friedrichu II. Štaufském, jaký dělal experiment s kojenci. Víte, co se stane s dětmi, když je nebudete hladit a když se jich nebudete dotýkat? Když je nebudete vůbec dotýkat, když se nebudete vůbec se s nima mazlit od narození, tak zemřou. Zemřou. Pro ně je to základní životní potřeba. Jestli se jich nebudeme dotýkat, tak zemřou. Když se jich budeme dotýkat málo, tak víte, co se stane? Budou dementní. Budou mít sníženou inteligenci. A tak dále. Takže půjdu dál. Za sedmý krok. Veselé hry, smích a humor nám pomáhá detoxikovat se od špatných emocí. Hrajete někdy s přáteli hry? Hrajete rádi? U toho se člověk může krásně uvolnit, zasmát a tak dále, že? Smích a humor je úžasná věc. Často se říká, že Italové jsou velice zdraví, protože mají tu italskou kuchyni, že jo? Jižní kuchyně. Je to pravda? Ta strava určitě hraje roli. Ovšem, oni jsou zvyklí stolovat s přáteli. A velice často stolují, že u toho stolu je zábava, že si u toho povídají a tak dále. Radí se smějí. Já myslím, že velký vliv na to jejich zdraví má právě tohle z toho. Dále tělesné cvičení. Je dobré zapojit svaly. Proč? Když cvičíme, tak se spalují a vyplavují toxiny ze svalů a z orgánů. A zvláště cvičení, které je aerobní, to znamená, že nám rozbuší hodně srdce. Jo? Je to plavání, běh a tak dále. Nebo hodně rychlá chůze, nemusí to být běh, každý nemůže běhat, ale to, který prostě nám rozbuší srdce a nutí nás hodně zhluboka dýchat, tak to nám pomáhá spalovat ty toxiny. To bylo za osmé. A devátý krok. Měli se pamatovat také na duchovní aspekt. Jsou dva druhy pozitivního myšlení. Dvě pojetí pozitivního myšlení. To první vlastně vede lidi, aby byli zaměřeni sami na sebe. V podstatě ty lidé si říkají, ano, nebo to učení říká, mám dost síly sám v sobě. Já jsem vlastně kousek Boha tady na zemi a stačí se napojit na tu vesmírnou energii, že jo, a soustředit se vlastně tu energii využít a dosáhnout toho pozitivního naladění a tak dále. To je jedno pojetí. Slabina tohoto pojetí je v tom, že vlastně ti lidé zůstávají osamělí. Jsou odkázáni vlastně sami na sebe a to není úplně ideální. Druhé pojetí toho pozitivního myšlení je, to říká,
Mám nesmírnou hodnotu, protože jsem dítětem skutečného, přátelského krále vesmíru, myšleno Boha, který mne miluje a chce mít se mnou vztah a také dává mi naději. To je tak druhé pojetí. Tito lidé mají určitou výhodu. Věřící lidé mají určitou výhodu oproti těm ateistům, protože tento vztah jim dává vztah s tou, jak věří oni, s tou nebeskou bytostí, vlastně jim dává do života daleko víc. Každý má samozřejmě svobodu si vybrat, takže je to na nás. Mluvil jsem o tom, nebo v tom letáčku bylo, že vlastně budeme mluvit o dýchání duše. Naše duše potřebuje dýchat podobně, jako potřebuje dýchat naše tělo. Jak může dýchat naše duše? Co pomáhá k dýchání naší duši? Říká se, že modlitba je dýchání duše, ano. Ale někteří lidé nevěří na modlitbu, tak co bychom jim poradili? Mám tu vypsaných ještě pár věcí. A už se to chýlí k závěru. Co takhle odpuštění? Já už jsem o tom mluvil. Když dokážeme odpustit, anebo přijmeme odpuštění, je to jako kdyby se člověk zhluboka nadech. To sevření najednou, jako kdyby člověk vyšel z vězení. Proto jsem říkal, člověk, který neumí odpustit, je ve vězení. Nebo vděčnost. Vděčnost je dýchání duše. Někdo říká, no ale já nemám být za co vděčný. Víte? Je to pravda? Je to krátkozrakost, když to někdo tvrdí. Byli jsme svědky, to jsme se podíleli na tom, když tady vlastně byl Nik Vujčić, jestli jste o něm slyšeli. Je to chlapík, který se narodil bez rukou a bez nohou. Místo nohy mají takový pahýlek, takhle hned tady od pánové a na ně má dva prstíky. To je všechno, co má. Kdybyste viděli jeho optimismus, kdybyste viděli jeho nadšení pro život, kdybyste viděli jeho vděčnost za to, co může dělat, za to, jak žije. Neskutečného něco. A jestli někdo říká, že nemá za co být vděčný, tak doporučuji podívat se na jeho přednášku, jeho video. Video o jeho životě. A myslím, že hned budeme mít za co vděčný. Kdo byste chtěl, tak vlastně dá se na obojích stránkách najít. Jmenuje se to jak se jmenuje to DVDčko, nevíš, Dášo? Život bez hranic je knížka, kterou napsal. On napsal dokonce knížku. Ta se jmenuje Život bez hranic. To je jeho životní příběh. Co třeba štědrost? Ta spadá taky do dýchání duše. Kde si myslí, že když budu štědrý, když budu moc rozdávat, tak budu mít sám málo. Že jo? Víte, já tvrdím, že štědrost je investice. Štědrost je něco, kdy zbohacuju sám sebe. Může se to zdát někomu divné, ale teď už nemám prostor, abych to rozebíral, ale chystám knížku o ještě jednom druhu zdraví. Byli jsme tady o různých druhých, že fyzické zdraví, duševní zdraví, duchovní zdraví a tak dále, tak existuje tak ještě jeden druh zdraví. To je finanční zdraví. Tak i o tom chystám jednu knížku. Protože dnešní lidé mají velký problém v této oblasti. Co takhle čas pro sebe? Moje žena Dáša, když čas od času prostě si udělá takovou filku, tak si naloží se do vany, obloží se, udělá si intimní osvětlení pomocí několika svíček a udělá si relaxační chvíli pro sebe. A je to pro ní úžasná chvíle, kdy se nabíjí energií a kdy se sebe smívá starosti. Láska a přátelství. To je způsob, jak dýchá naše duše. Prožívání lásky a prožívání přátelství. A také krása, přátelé. Vnímání krásy. Krása je něco, co nedocenujeme v našem životě. Krása je úžasný dar. Krása je něco, co, když o tom budete přemýšlet, tak zjistíte, že vlastně
Zatím je žádný evolucionista nedokázal vysvětlit, jaký smysl má krása z hlediska evoluce. Nemá žádné opodstatnění pro existenci. Krása. A přesto ji tu máme. Já ji vnímám jako úžasný dar někoho, kdo nás má rád. Protože když někoho máme rádi, chceme udělat pěknou chvíli, tak pro ně uděláme něco hezkého, aby to pěkně vypadalo, dáme mu dárek, který se mu bude líbit a tak dále. Krása je dar. Když se ho naučíme vychutnávat, tak to je součást dýchání naší duše. Důvěra. Jedna z úžasných věcí, jak naše duše může dýchat, je důvěra. Když máme komu a čemu důvěřovat, věřící lidé můžou důvěřovat někomu nad sebou. A další věc, poslední věc, o které se zmíním, byl dělaný jeden pokus. Vědci dělali pokus na krysách. Vzali krysu a dali do nádoby s vodou a ta krysa plavala kolem té nádoby a snažila se dostat ven, snažila se zachránit. Plavala minutu, dvě, pět, jak dlouho myslíte, že plavala? Vydržela plavat 20 minut a pak se utopila. Pak vzali druhou krysu, dali do ty nádoby a nechali ji plavat. A když se zhruba za stejnou dobu ta krysa byla vyčerpaná a chtěla to vzdát, tak ji vzali a vytáhli z ty vody ven. Za několik dní ten pokus zopakovali s tou samou krysou, kterou vytáhli z ty vody, tak ji znova dali do vody a nechali ji plavat. Uplynulo 20 minut a krysa plavala. Uplynulo 25 minut a krysa pořád plavala. 30 minut, 40 minut, 50 minut, krysa pořád plavala. Víte, jak dlouho vydržela plavat ta krysa? 1,5 hodiny. Jak je to možné? Co se stalo? Výborně, tady jsem zaslechl to slovo. Protože už jednou byla zachráněna, tak měla pocit, že to má smysl. A měla naději, že to pomůže, to plavání, že to má smysl. A ta naděje jí dala sílu plavat několikanásobně delší čas. Není to úžasné? Takový rozdíl je mezi životem člověka, který má naději a který naději nemá. Takže přeji vám, abyste v životě našli naději, že váš život má smysl a abyste tuto naději dokázali potom šířit dál. Můj čas vypršel, já bych mohl mluvit ještě hodně dlouho a musel jsem některé věci ještě zkrátit. Takže já vám děkuji za pozornost a předám slovo znovu pořadateli. Děkuji vám. Takže bylo řečeno spousta myšlenek. Já tě poprosím, ještě byste jí zůstal, Tomáš, prosím tě. Chceme ti poděkovat. Jsou různá témata a i tohle to patří mezi důležité témata života, proto jsme je sem dali. Mnohdy řešíme jenom to fyzické zdraví, co jíst, co nejíst, čemu se vyvarovat a zapomínáme na to duševní, na to, co prožíváme. Díky za, a vlastně říkáš, že strava způsobuje i to, co prožíváme, je to propojené, je to důležité, takže ti chcem poděkovat. Ty už si od nás takovou zdravou květinku dostal, možná dneska bude v jiném složení, takže já bych chtěl poděkovat jménem nás všech, jménem klubu Zdraví, jménem přátel, kteří přišli. Chcem poděkovat za ochotu, že jsi přišel, tady od nás taková květinka pro muže zdravá. Moc děkuji. A těším se, ještě to teda nemáme domluvené, ale věřím, že někdy v budoucnu nějakým dalším tématu. A vás na to určitě chci pozvat. Takže děkuji. Děkuji. Tak.